Vítejte už u druhého videorozhovoru časopisu Eron. Dnes probereme s paní učitelkou Karfíkovou její návrat do školy z mateřské dovolené, takže jsme rádi, že jste přijala naše pozvání. A můžeme tomu vůbec říkat mateřská dovolená? Myslíš tomu mému pobytu doma? Ano. Určitě to byla mateřská dovolená. Pro mě to byla mateřská dovolená. No, protože jsou takové ženy, které říkají, že to nebyla teda mateřská, že je to spíše práce. Práce to je určitě, ale já mám práci doma ráda, mám práci ráda i se svými dětmi. Pro mě to byla mateřská dovolená. Tak toto už bylo vaše třetí dítě, že? Třetí. Třetí, tak. A jak ten svůj návrat prožíváte do školy? Tak nějak celku přirozeně, myslela jsem si, že ten vztah bude horší, ale tak nějak beru věci, jak jdou a běží a snažím se s tím vyrovnat. Nějak tam nevidím nějaký problém. A když to porovnáte s tím prvním dnem ve škole v pozici učitele? Myslíš před těmi x lety? Před těmi x lety. Před těmi x lety, mám to počítat, radši ani ne. Určitě to jiný, protože člověk v podstatě se taky nějakým způsobem vyvíjí, nejen tedy jako učitel, ale jako osobnost. A myslím si, že si stanoví své priority a dneska spoustu věcí a situací řeší jinak, než řešil před těmi, mám to říct, před 15-20 lety téměř. Tak před pár lety. Před pár lety. A proč jste se vůbec rozhodla jít učit? Já tehdy, tak já jsem Husákovo dítě téměř, takže mě zastihla během studií sametová revoluce, no a po té revoluci my jsme měli možnost dát si přihlášku už tenkrát na více škol, nicméně já jsem dospěla vylučovací metodou k tomu učitelství. Vylučovací metodou? Vylučovací metodou. A co byly ty další možnosti? Toužila jsem vždycky dělat farmacii. Bavilo mě, líbilo se mi prostě stát za lékárnickým pultem, anebo vůbec být lékařkou, nicméně nevěřila jsem si v předmětech k tomu potřebných, takže jsem se nevěřila v té chemii a fyzice. A tak jste teďka ráda, že učíte? Jo, určitě jsem ráda. Myslím si, že práce s dětmi a s mladými studenty a s vámi a s dětmi tady na gymnáziu je příjemná. Že to člověka nabudí. Říká se obecně, že učitel tak rychle nestárne mezi těmi mladými. Tak myslím psychicky. A tedy, no a řekněme tedy po těch pár letech ve školství, dokáže vás něco zaskočit či dopálit? Určitě. A třeba nějaký příklad z poslední doby? Tak určitě ne, tak vrba to určitě není. Jo, je to někdy chování některých studentů, kteří si hrají na něco, co nejsou, protože věřím, že uvnitř jsou všichni dobří. Že tady jsou určitě všichni proto, aby se něco dozvěděli a nemám ráda takovou tu přetvářku a dokazovat někomu prostě opak. Protože věřím, že ten člověk takový ve skutečnosti není. A to mě mrzí na těch žácích. Protože si věřím tomu, že všichni přišli sem, aby se něco dozvěděli, aby tady prožili hezká léta a nemám ráda takovou tu pózu. Jo, takže si myslíte, že jsou tady všichni studenti, kteří sem přišli opravdu za studiem? Věřím, že jo. Věřím, že jsou všichni v jádru dobří. Samozřejmě, tak zkouší se různé věci, vždycky i za nás byli nějací rošťáci nebo někdo, kdo prostě zkoušel, ale věřím tomu, že to není jenom vůle těch rodičů, ale že v tom byla i vůle těch studentů. Tak to máte tedy takový ideální pohled. Snažím se ho mít, protože život je krátký a snažím se přistupovat právě i teďko pod té rodičovský a s těmi 3 dětmi. A potkalo mě v životě i teďko v okolí prostě, nebo potkaly mě nějaké situace, že jsem si řekla, jo, je potřeba na to koukat pozitivně, utíká to moc. A vy tedy učíte, že český a německý jazyk. A jaké je tedy vaše oblíbené historické či literární období? Tak, nevím, jestli můžu říct takhle vyloženě literární historické období. Teď spíš na té mateřské jsem spíš zabádala do současné literatury, takže jsem si docela oblíbila současné české mladé autorky, které třeba byly oceněny. Takže Tučkovou, Hůlovou, tak spíš současně píšící ženy, česká literatura. Tak ty jsem teďko trošku prozkoumávala. Tak teď ještě nám prozraďte, prosím vás, něco o vás. Jak trávíte svůj volný čas? Jak například relaxujete? Jak relaxuje? Tak, prací, domácí prací. Pro mě to je relax. Prací na zahradě, to je taky pro mě relax. A sport. Vycházky, kolo. Kolik třeba ujedete kilometrů, když jedete na kole? Kolik ujedu, tak já si vždycky dám tak hodinku, 2 kole, já nevím, takovou si vždycky říkám kolečko, hodinku, 2, no tak nevím,
podle toho, jak dlouho mám na to čas. Tak Nejvíce mu jela jako v kuse asi 80. Asi 80 km. Ale jinak tak běžně 20-30 třeba takový kolečko. No vidíte, to je dobrý. A právě já jsem se ptal na to i pana učitele Praženky. Máte nějaké heslo, podle kterého se v životě řídíte? Já pořád věřím, že z poctivosti nejdál dojdeš. Prostě já pořád věřím na poctivost. Poctivost. Tak to je dobré. Aha, teďka máme tady asi už čas na poslední otázku. Jak vidíte budoucnost školy? Myslíte si, že to bude i za dalších 20 let? Věřím tomu. Věříte tomu? Věřím tomu. Nepodlehneme tlaku krajského úřadu a jiných? No, já myslím, že nevěřím tomu, že nám to tady nějak politici pokazí. Věřím tomu, že prostě učitelé, učitelský sbor, ale i studenti tady budou podávat takové výkony, takovou práci, že prostě nebude důvod nějakým způsobem rušit, slučovat. A měla byste teďka něco na naší škole? Na naší škole? Rekonstruovala bych topení. Jo, rekonstruovala se topení. Je vám tady zima? No, myslím, že to prostředí občas nebývá příjemné. Ale tak možná lepší než velké teplo. Jo, tak to určitě. Ale dá se to zařídit. Jako není to ten největší handicap, jako jinak bych asi nic vyloženě neměnila. Tak jo, tak my vám děkujeme, že jste přišla sem k nám, abyste nám poskytla rozhovor. Děkuji za pozvání, děkuji za příjemných 5 minut. Máme tady dceru paní učitelky Karfíkové, Aničku Karfíkovou, a já bych se tě rád zeptal, jestli jsi ráda, že tvoje máma tady učí na té škole, vlastně, kde ty studuješ. No, nejdřív jako jsem nebyla ráda, ale ona se řekla, že se mě nebude nějak všímat, nebo nějak řešit. Já to taky nějak neřeším, takže nakonec je to takový fajn. A jaká si myslíš, že je učitelka? Jsem ještě neměla, ale podle toho, co vidím doma, tak asi dost přísná. Jo, takže doma máš trošku režim, no. Takže každý den diktáty. No, spíš brácha, já už ne. Spíš brácha, jo? A kolik je bráchovi? Bráchovi teďka bylo 10. Bylo 10, už píše diktáty, takže velká písmena. Ano. Teda, to máte teda pěkný režim. A teda, jaké má zlozvyky? Něco nám na ní prozrať. Zlozvyky? Já nevím. Nevíš něco, nevím, třeba má ráda čokoládu, nevím. Má ráda kafe. A pije hodně kafe teda? No, a čokoládu hořkou. Čokoládu hořkou. A pak vám teda dá test, tak když ho nepíšete správně, tak jo. Taky se kecmazec. Ano. Takže je hodně přísná. No tak středně, no, jak na koho. Jak na koho. A ty to máš dobrý? Jo, snad jo. Asi jo. Asi jo. No a ještě nějakou zajímavost bys nám pověděla? Mamce. Co tě napadne? Ráda sportuje. Ráda sportuje, to nám říká, že jsi ráda na kole. Je to pravda? Že jo, to je bude šílená. No, furt s nejmenším brákou jezdí, jo. Takže když ten nejmenší brák jezdí, tak 50 km co na ano, 50 km, ano. I víc. Tak my ti děkujeme za krátký rozhovor. Ale.